Vedle sebe mám věhlasné jméno v Trackmanii určitě, Sandra z Big Heads. Posoubili jste z prvního místa ze skupiny, porazili jste Esubu A, kde mimo jiné je Haki Junior, který vyhrál Team Hack. Jaký je to pocit porazit takový ESA? No, jaký to je pocit? Porazil jsem ho naposled, tak před třema rokama. Takže samozřejmě to jako je příjemný, ale zatím to není úplná výhra, takže se uvidí, co bude, jak to bude. Takže čekáte, že v playoff to bude náročnější, než to bylo v základní skupině proti ním? No, to každopádně, protože teď vlastně už máme natrénění mapy, takže to bude úplně něco jiného, než to byl první zápas vlastně tady ve skupinách. V roce 2009 jsi byl na Dreamhacku, skončil jsi druhej, obrovský úspěch, Haki Junior vyhrál teď ten Dreamhack Summer. Jak to vnímáš, třeba potkáte se na dalším Dreamhacku? No, to já nevím, jestli se tam potkáme, to já tak nějak moc řeším, kam se chystám, kam nechystám, jo, buď se něco nějaká nabídka jako přijde nebo nepřijde, takže fakt netuším, jestli někam pojedu nebo nepojedu. Jaké jsou vaše celkové ambice na této Big Shock Trackmania lance? No, papírově by se měli být nejsilnější, takže doufám teda, že vyhrajeme po dlouhý době. Po dlouhý době to znamená, že jste prohrávali proti sobě třeba? No, tady to je jako první týmová soutěž, jo, takže v fulzovkách po dlouhý době. Ale no, pokud to bude jako týmově, tak určitě sobě jsem já, jako Faceru, že jsem, tak to jsem se proti němu nikdy jako neprohrál asi. A ani nevím, jestli jsme prohráli někdy, takže... Říkáš, že to je první turnaj vlastně v těch týmových, tým versus tým. To je strašně jiný, že jo, než jezdit no sám na jedno. Je to jiný, no. Stavíte na to nějak speciální strategie? Dá se na to něco stavit? Nebo prostě každý jeden... Ty musí na trénit a jak zajede, tak... Do toho jsou takový úspěch celého týmu. Tak já děkuju Sandrovi za rozhovor a hodně štěstí do turné. Díky.